V, už to tady naskočilo. Oh my bože, tady the cracks poppy playtime, toho znám. Oh my bože, tady Golden Freeze, Fever Nights and Freddy's, musím okamžitě stahovat. Nic takového se asi řeknou ty děti, když vidí tou duru. Tady jsem Tarek, opravdu jsem tady a vítám tě u další videa. Dneska si zahrajeme horror show. Co jsme tady měli? Měli jsme tady Dead by Daylight, bratra Dead by Daylight, napodobení u Dead by Daylight a teďka je na řadě napodobení na napodobeniny Dead by Daylight. Pokud nevíte, o co jde, tak se jedná o únikovku ve stylu Dead by Daylight, to už jste určitě pochopili, nejste blbí, od studia Azure Interactive Games Limited. Nechápu, proč má studio, který má na kontě slavný pecky, jako je třeba World War Heroes nebo Modern Strike Online, zapotřebí vytvářet napodobení u napodobeniny, která se ještě prezentuje takhle. Abych řekl pravdu, tak studio Azure Interactive... Studio Azure Interactive Games Limited nemám zrovna v oblibě. Hrál jsem od nich pár her a zatím to bylo jenom samý zklamání. Jako, ty hry nevypadají špatně, ale většinou bývají pay-to-win nebo se jedná o repliky. Jak se tak dívám na ten jejich obsah, tak hry vizuálně vypadají opravdu hezky, tváří se hezky, ale prostě plesnivou potravinu nezamaskujete hezkým obalem. Nebo jako zamaskujete, ale jakmile ten obal otevřete, tak se pozvracíte. OK, někdy v budoucnosti se tomuhle studiu budeme ještě věnovat. Dneska tady máme ten horror show. Jdeme to spustit. Zatím jsem tu hru ještě nespouštěl, zatím jsem to ještě nehrál a nevím úplně do čeho jdu. Tak jo. Máme tady možnost přihlásit se na Facebook, Google Play, v žádném případě se do této hry nebudu přihlašovat, dáme questa a jestli v té hře uvidíte někoho, kdo se jmenuje Septárie, tak je to padělek, je to fake, někdo se vydává za mě. Jinak jak mám teďka toto nasvětlení, tak jsou mi vidět oči skrz brýle, je to strašidelný. Jdeme hrát. Update 1.0.1. OK, zřejmě tady máme tutoriál. Hrát za maniaka, hrát za přežijšího. Jinak tohle maniaka už jsem myslím někde viděl. Myslím, že se používá v každý druhý Unity hře. OK. Hele. Navážeme na to, co jsem říkal předtím. Nebudeme soudit podle obalu. Možná to není plesněvá potravina, ale je to aspoň něco, co jako vám bude chutná, čem se pošmaknete. Dobře. Dáme tady toho maniaka a dáme play. To vypadá nádherně. A? Někoho tam dole máme? A dalšího. A pojď sem! OK, nejsou to skuteční hráči, jsou to boti. Hráč by nebyl tak hloupej. Tak pojď sem. Pojď sem. A cítím jeho pachovou stopu. A já kde ví, kde ses naposledy sprchoval. Dva ran... Kolik ran mu musím dát? Pojď. Bum. Mám ho. Co je to? Co tam bylo sakra za nabídky? No to je no. Dobře, když se podíváme vlevo nahoru, tak tady máme... čtyři možnosti útěku. Gate, auto, helikoptéra a loď. Tak jo, počkej tady. Ne, tady máme dalšího přežitího. Tak pojď. Punch. A tam dole další řve. Ty jo, OK, zatím to vypadá úplně jako horror field, jenom graficky se to trochu liší. Další punch. Ne, ta postava se hýbá strašně nepřirozeně. Ta postava vůbec nekopíruje terén, po kterým chodíme. OK, tak dorazíme. Punch, máme ho. Vězníme ho. Tak. Když jsou označení... Ne. Když jsou označení červeně, tak jsou zranění. A když jsou za těma břížima, tak jsou prostě uvězní. Mimochodem, počkat! Detail, který mi vůbec nedošel. To jsou klece. Nádhera. Nádhera, krása. Dobře. Jdeme tady dovnitř, tady jsme ještě nebyli. Vyrážení dveří. Skvělý, co to máme tady? To je medkit? To vyrazíme. Co se můžeme dělat s tím medkitem? Nic, nevím proč nám to svítí. OK, tak jdeme sem dolů. Vyrazíme další dveře. Dobrý. A právě osvobodili toho chlapka. OK, tak jdeme sem na tohle. Tak pojď. Punch. Tak. A proto tady vždycky objeví ten terč.
Co znamená ten terč? Oh shit, on se naspíroval. Oni mají bez tak nějaký perky v podobě energetického nápoje nebo tak. Počkej, loď jako zprovozněna nebo? Co? To já nevím, zatím jsme nedostali ani nepřežil. Pojď! Tak, tohle máme, nabil přímo proti nám. Vůbec nechápu ty ikony. Otevřeme tohoto. Pom. To je pravda zlzeď. Můžu to sebrat? Nemůžu. OK, protože to, co je označený modře, je jenom pro přeživší, ale nechápu, proč to tady vidíme i my. Bom. Otečel to přímo proti nám. Tak jdeme. A jinak celá ta hra je nějak potichu, proto to budu muset vystřičně se zesílit. Snad to bude stačit. Co tady něco? Ne, nic. A tohoto se jako snaží opravit? Je takhle, takhle, takže oni se nesnaží opravit generátory, ale snaží se nahodit... OK, trošku jiný generátory. Ty, jsem doprava? No, tady nevím, někdo pláče. Tak pojď. Ah, se netrfím do dveří. Bum. Bum. A ta loď nám zbledla, to znamená, že už je použita. OK, pojď. Tak to je zraněný. Kdyby to byli real hráči, tak já se jenom tak nenajdu. Pojď, pojď. Ty vole, zavřel to přímo před náma. A děkuji, že jsi vyšel ven, to je skvělý. Hodně jsi mi to usnadnil. Dobře, a tady vidíme zřejmě auto, který musí odjet. OK, toto nikdy neodjede, počkej, já tomu dokurvím motor a honím se o tu tuž nedostanu. Tady je krev. Spousta krve. O, tak jak to mám rád. Další dveře, to nemám rád. Ahoj. Já... Musím se vůbec snažit. Oni prostě jdou přímo proti mně. Počkej, co je ta mapa? Jo, to je prostě mapa. Tyjo, mapa je docela velká. Mapa je docela velká. Tak jo, tady nám někdo další pláče. Chodí přímo proti nám. Proč? A bez tak to takhle bude celou dobu. Bez tak toto ani není skutečný multiplayer, ale prostě... Single player s botama, stejně jako je to u Horrorfieldu, takže ani tohleto nemůžou udělat pořádně. Jo, pak to tady máme. Ty nikam nepojdeš, ty nic opravovat nebudeš. Tak, zase uvězněný, toto zničí mé. Co se stalo? Počkej, vyhráli jsme tady nebo ne? Ok, vyzveneme se ještě to ty balíčky. Open. O, oh, dostali jsme to docela dost. Stříbro, experience. Jo, takhle, takže my musíme sbírat karty, abychom si odemkli další postavy. OK, to je fair. Takže get. Pick the lock. Opět obsah, který je na čas. Já tohle tak nenávidím těch her. Počkej, co mají bez nastavení? O, oh, nemáme nastavenou nejvyšší grafiku. Post effects, shadow. Action button hints, OK, to necháme. Dobře, tak teďka uvidíme to s těmi vizuálními efekty. Co tam můžeme vybrat? Všechno je uzamčený. Ability, ty přijdou brzy. Bio, jasně to je. To jsou informace o té postavě. A máme možnosti upgradeovat, taky rovnou upgradeujeme. Proč ne? OK. Level 2. A už upgradeovat nemůžeme. Tak dáme play. A Leatherface. Jo, proč ne? 3, 2, 1. Dobrý, už to rozběhlo. Tak jdeme. OK. Tak začneme opravovat ten generátor. A předpokládám, že tady zase musíme poslouchat, abychom slyšeli, jestli se k nám blíží vrah. To šlo rychle. Počkej, co? Co to sakra bylo? OK. Tady máme další box, ale máme zraněné, tak... To je no, počkej, jak to mám udělat? To nemůžu dělat? Počkej, někdo se sem blíží, do prdele! Au, on je zes, ne ne, dovnitř, dovnitř, dovnitř! OK, to bylo hodně neefektivní smrt. Tak jo, můžeme to odmítnout? Můžeme. A špatně! Dova, pok pok, pok pok, pok pok, pok. Pok, pok. Špatně?
Musí to být asi přesně prostředku. Tak, ok, toto odemykání je super. Takže hráči se můžou osvobodit i sami. Ok, vývojáři tady spoléhají na to, že děti nebudou vidět, jak hrát v týmu. Dobře, co tady? Předpokládám, že tady někdo bude ta loď. Ok. Jo, potřebuji tady tady tři součástky. Pumpičku, motor a lodní šroub. Tak jo, tak to jdeme hledat. Mimochodem, auto už je načnutý, gate už je taky načnutý. Tam zrovna co je. Jo, tady se opravuje. Dobře, tak chtějme na pomoc. Proč jsme v týmu? Ještě počkat, já jsem vůl, ono je vedle fakt napsáno... Ne. Jo, aha. Jsou to boti, ono je tady vedle nich napsáno umělá inteligence. No tak, dobře. Počkej, on je uvězněný, tak jdu za ním. Tak, nikam nejdu. Ha, jak mě obešel, idiot. Rychle do krámu. Možná otevřeme další dveře. Obešli jsme úspěšně. A můžu se sami hýlnout? Nemůžu. Počkej, tady někde přece byla ta lékárnička. Počkej, tohle zkusím opravit. Nebo? Jo, můžu. Ok, tak to máme. A to můžu sám od sebe vykopnout? Nevím, proč bych to dělal. Jinak, tady jak levituje ten lustr, oni odstranili stropy, ale zapomněl odstranit ty lustry, toto vypadá hodně vtipně. Tady další lustr, tady je lékárnička, skvělý. Tak je rychle použijeme. A jeden už je mrtvej. Vůbec nechápu, co je ta ikonka na konci. Tak, použijeme dřevo. To je no. Sakra, přestaní řvát. Dobře, kde najít další box? Tady mám převracený autobus, přesně se nedostaneme, to je okrem mapy. A gate is přístup měnej. Wow! Do prdele, ne, nech mě na pokoj, nech mě být! Ten jejich pohyb je tak nepřirozený. Ty animace a pohyb jsou strašně odfláknutý. Si tím mohli aspoň trošku více pohrát. I v tom... Oh, a jsem se zvedl sám? Super. A sakra, už se pro nás vrací. Nech mě být. Jinak vůbec to nevypadá, že by běžel. On prostě jde rychlejší chůzí. Tak to jsem zpátky a jsem mrtvej? Jo, zase jsem mrtvej. Jinak vůbec nechápu ty partikly, které tady lítají. Proč tady lítají ty kytky? To jenom ty postavy, nebo? Ne, to je všude. Proč to tady lítá? Hele, pick the lock. Zase čekat. A samozřejmě, že je to na čas, abyste se k té hře měli potom chuť vrátit, protože jinak byste tu hru vůbec nehráli. Máme možnost zase upgradeovat, tak to dáme. OK, upgrade na level 3. Další sekce to je... co ty další postavy? Uzamčená, postavy jsou tady jenom 4. No počkat. Kde je ten králík z Poppy Playtime? Kde je Golden Freddy? Kde jsou tyhle ty dvě postavy? Proč tady mám jenom 4 vrahy? Tohle není hezký. To mě od začátku bylo divný, proč to tam mají. Jakože kdyby reálně v týře použili Golden Freddyho a toho králíka z Poppy Playtime, nevím jak se jmenuje, tak já si myslím, že brzy by se na něj někdo došlápl, protože to je reálná vykradačka z jiných her. Nádhera. Krásný clickbait. Dáme tedy play. A odehrává se to tady pořád na stejné mapě, nebo tam přijdou i jiný? Počkej, to je zase to stejná mapa? Dobrá to, že jo. Jo, počkat! To není terč jako... Terč prostě nějaký divný, ale to je minimapka. Minimapka, která prostě není minimapka, jenom se tam objevují nějaký obrazce. No to je no. Děkuji, že jsi šla za mnou ven.
Výrazně mi to ulehčíš. Tak jo. Další rána, vůbec se nepokouší ani utéct. Tohle zničíme. A jdeme za ním. Kam pak si utíkal? Kam pak si šel? A tady nám někdo pláče, někdo se nás bojí. Máme pojď. Tak, jedna rána. Uvnitř je lékarnička. By to v realitě takovou lékarničku zničím. Nechápu, proč bych ji tam mohl nechávat. Tak. A máme ho. A tady načnutý další generátor nebo pojistky. Stále nevím přesně, co to je. Vlastně pojistky. A někdo je venku. Ne, jde zpátky do klece. Tak. Saďte se, že někdo... To bylo zákeřný. Tak, tebe knockoutneme, rovnou knockout, lele, nemůžu mluvit. Tebe knockout, sejmeme tě. A jdu potom, co mě praštil. Jen pojď. To kolikrát mě může praštit? Ale počkat, on už tu palku nemá. To je smula, ty dostaneš. Jiná rána. No, jaký je to pocit? Jak se ti to líbí, když tě někdo mlátí? Další rána. A do klece. Tak, a tady nám dřve někdo další. A tam je slepá ulička. Nikam neutečeš. Další do klece. Tady je někdo uvnitř? Počkej, já se nemusím snažit, oni půjdou ven sami. Nebo taky ne. A to vezmu okolo. Počkej, co? Jo, ono už je mrtvá. Dobře, jinu jsme dostali. A tady nám někdo kašle. Breaker box, nestihl jsem to přečíst. Počkej, co to je? Co to tam je? Jo, to je lodní šrouf. On je celou dobu tady, aha. Jo, se to možná generuje na honě. Exit v podobě toho auta. Tak, mám tě. Haló? Kde je kdo? Dvě postavy už jsem dostal. Nebojí se někdo ve tmě? Nechce mi tady někdo zařvat, zakašlat, nebo udělat cokoliv jiného? A tady někoho máme. Tak pojď. Fajn. Kde je? Tady načnutej ten? Ne, tamhle dole je. A tam vůbec není načnutej. A teď na sobě ho. Tak pojď. To je úžasný, ta animace, prostě chodíme rychlejší chůzí. My praštíme, jdeme pomalej, a potom zase zrychlíme. Tak, tady taky do vězení. Op, ten je poprvý. A zbývá ještě jeden. A tady se nám někdo dostal ven. A ty se daleko nedostaneš. Pojď sem. Tak. Dobrý. A někde máme ještě jedno a ten je nezraněný. To mě trošku znervozňuje. Ty by nám mohl utéct. A! Teď se prozra... Nebo to byl... Ne, to nemohl být on. Neříkej mi, že můžou kašlat, i když jsou jako v kleci. To nedává smysl. A už se osvobodilo. Tady máme. Jinak, když se tak koukám, tak celá ta hra tak nějak škube. To je docela nepříjemný. Tak. Jo, tady máme to poslední, jo. Zase je tady uvnitř. Nebo ne? Tak pojď. Bom! Mně už neutečeš. Už je moc pozdě, všichni tví kamarádi jsou mrtví. A ty jsi další na řadě. Bom. Tak ho sebereme. A konec! Asi jsme vyhráli! Máme je všechny! Skvělý, krása! Tak jo, dáme se ještě jenom toho přeživšího, protože za toho jsme si moc nezahrali. Kolik je tady přeživších? Tady jsou pouze 4 přeživší. Jako v porovnání s tím, ten Horrorfield toho nabíne výrazně víc. Tak dáme play.
Takže to bude zase ta stejná mapa. A opět Leatherface. Find the communication module. Jo, aha, komunikační modul. No tak dobře. A někdo asi právě našel. Jinak ta mapa má nádherný rozlišení. Ta mapa má úplně krásný rozlišení. A jsme to mohli dělat do hadečka. Tak jo, to máme hotový. Právě... Já vůbec nechápu tohle, to mám přitom jako něco zmačknout, nebo... Já nevím. Hele, kempík tady máme, najdeme uvnitř něco? Ne, najdeme tady jenom dekorace. Co tady, už se něco našlo? Jo, dvě věci už se našly, teďka jenom ten motor. Jo, tady máme dalšího hrače. Tak jo, jdu ti pomoct. Dobrý. Jdeme se uvnitř. Tohle proč to už to bylo, že jde jenom. Dobrý, teďka to budeme muset vyrazit. A utíkej! Ale proč to postavíme? A vrak nám zmizel. Nebo... Co? Tady něco máme? Nevypadá to. Jo, tady máme exit. Tak jo. O, a jak se naklonila ta kamera? Ok, to je hezky. Hele, tady něco je! To je injekce! To je to! Dobrý, máme to. Co můžeme dělat s tou injekcí? Můžu ji nějak použít? Nebo... Nemůžu. No, jestli není na co klikám. Oh! Já bych nepoznal, odkud ten vrah jde, sakra! Tam nic. Sakra, dostal nás. A jsem vězní a dostal nás tady všechny? Posledno. Jaký to má vůbec hodnocení? 5 milionů stažení a má to hodnocení 4,5. A když se podíváme na ty obrázky. To se odehrává jenom na jiný mapě? Je tady obsah? OK. Já jsem se chtěl schválně přihlásit na Google účet s tím, že se ho potom smažu, abych věděl si náhodou prostě, když hrajete za questa, tak jestli tam to nemáte míň. Ale jak to tady popisují? 4 přeživší, 4 zabijáci. Real time multiplayer mod, upgrade systém, ok, o mapách tady nic nepíšou. Ale tady jsou skutečně jenom 4 vrazy a přeživší. Co je tohle? Co je tohleto? Počkej, koukneme se schválně na tu poutávku. Jestli nám to neřekne víc. Ok, tato mapa vypadá už trochu jinak, takže map tady bude víc. Ta hra takhle nevypadá! Takhle to nevypadá, tam lítají kytičky všude! Co ti lidé tady vůbec píšou? Je to nejlepší hra, ty idioti, co říkají, že ta hra je nejhorší? To jsem já, to budu já, to já jsem ten idiot. Tak jsou to kidi, jim 21, ale nevadí, kteří té hře nerozumí, ale dávám 5 hvězd. Žádnou hvězdu nedám dolů, protože prože vůbec se to neseká. To je dobrý důvod. Je to jako v realitě, takže kdo to nechápe, tak hru nebude hrát, kdo nerozumí těm otázkám anglickým, co máte udělat, komu je míň s tvrdým i, než mě, tak říkám, že se ve třetí třídě za pár dní budete rozumět a taky, počkej, tak se ve třetí třídě za pár dní budete rozumět, říkám, že se, jako, že se budeme rozumět navzájem, nebo jak, jako s Ukrajincema, a taky umět anglicky, takže už to chápete. Ty krávo, ty neumíš ani česky. Ta hra je nejlepší hra na celém světě a za to dávám 5 hvězdiček. Tahle hra se povedla, gratuluju. Lepší hra než Horrorfield, ani to nenapíše správně, protože to zazměnil.
protože to ta změnili a psi ho pata nejde získat. Tahle hra je prostě dobrá a super mě baví. Prostě je dobrá, prostě je super Daltara. A oh, jedna hvězdička. Jelikož se já pavouku předávám jednu hvězdičku, nebo hned se obrazovku vyběhne pa... Dobře, vzhledem k tomu, že to bereme jako napodobeninu Horrorfieldu, tak začněme těmi pozitivy. Graficky to vypadá o něco lépe než Horrorfield. Když vás zavřou do klece, je možnost odtamtud utéct. A možnost stavit barikády, to se dá taky vzít. Tyto tři pozitivní věci ale vůbec nezachraňují fakt, že se jedná o napodobeniny Dead by Daylight, která ještě láká malé děti na ikonické postavy z jiných her, jako je například Stelden Králík, anebo Golden Freddy. Ti vývojáři jsou nemocní. Jako já věděl, že tam ty postavy nebudou, ale je to clickbait jak debil, kterým prostě lákají malí děti, kteří si to zahrají. A tím dětem je jako úplně jedno, že tam ty postavy nejsou. Očividně jo, jako 4,5 hvězdiček nejlepší hra. Ne, pozor, abych jenom nekřivděl, no je tady ještě jedna pozitivní věc, na kterou jsem si vzpomenul. Je tady více možností, jak utéct. Co tam bylo? Exit, auto, helikoptéra a loď. To je fajn. Více možností, jak utéct, to je v pohodě. To je unikátní prvek, který jsem v jiných unikovkách ve stylu Dead by Daylight neviděl. Ale jak to potom funguje v praxi, to nevím. Dobře, tak to by bylo všechno. Pokud se ti video líbilo, tak zanech like, přijď komentář. Pokud jsem ti právě znechutil tvoji nejoblíbenější hru na světě, tak nezapomeň dát dislike, napiš nenávistný komentář a ti můžeme co nejdříve zablokovat, protože ten kanál není pro děti. A jo, všichni budou šťastní. Tak jo, pro všechny to všechno a do příštího let's play. Čau.